mám říkat ale teď. Tak si to rozmyslí, kamera už běží. Normálně, dobrý ráno, čuráci. A zkus mluvit jako nahlas radši, jo? Pro jistotu. Jo, jo. Hele, máme toho, že jo? Máme tu upoutávku, že jo, s tím dnešním datem. Takže bych tam jako uvedl, že 27. je sobota, počas narážíme na to, co jsme jako delegovali dopředu nějakým způsobem. Teď ti došel benzín. No jasně, že dnešní cíl jako první etapy byla Bratislava, ale že to asi nedáme, takže se zakempí někde po cestě, že jo. A že hlavní cíl téhle trasy nebo téhle expedice je prostě Bosna, šoteliny, nějaký ty hory a Černá hora, příroda, krajiny. No něco takového. Tak já vás zdravím. Dnešní datum je 27.7.2024. My jsme se ve třech vydali za dobrodružstvím, tentokrát jedem do Bosny a Černé hory. První zastávka pro dnešní den měla být, nebo přespávačka měla být v Bratislavě, ale tam se asi nedostanem z toho důvodu, že to bych nebyl já, abych nepřijel pozdě, to je jedna věc. Druhá věc, když jsem vyrážel, tak mi už došel benzín, protože ne... Takže jsme vyráželi asi o hodinu pozdě, ale to nás neodradí od ničeho, my to děláme pro vás. Děláme to hlavně pro sebe teda, ale i pro vás. A jedem si to užít. Tak koukejte a snad dojedem v pořádku zpátky. To je všechno. Tak jo. Ale kam nás to stáhlo do píči? Ona to není dálnice, ona to je rychlostka. Proto nás to tady táhne. My pak si jedem zase, můžeš. No, to nebylo špatný. Takhle z první dobrý, ne? Jo. Já jsem si ten camping dal do toho vaku, co mám na sebe. Já ho mám úplně oddělený. Jako stán, polštář, karitku, Adély karimatku, spacák a veškeré tady ty campingové věci mám jenom v tom vaku. Jo. Já taky, no. A dozadu, do top caseu, tak tam jsem si dal čistě věci, které potřebuju nutně na hotel, takže čapnu jednu kaštičku a jdu. Nalevo jsem si dal náhradní oblečení na motorku, želvu, a nějaký náhradní kalhoty nebo něco takového. A vpravo mám trička, vole, notebooka, tablet, drona. Všechno, co nechci vyšumělat, protože většinou, když člověk spadne, tak vlevo. Ale tenhle taky jede na čupr. Ale to nejbližšímu jezero je na tam dojede. Jede na Berounku, ty. Chudák, ty vole, se na to těšil stejně dlouho jako my, ty vole. Ale ti říkám, jak zastaví u rozvědčíka, ty vole. A jede od Rakovníka. Ty vole, ty jsi malem skopnul, ty vole. Oh no. Ty vole, on je rád, že ho manželka pustila, ty vole, aspoň v sobotu. Brzdy. Jsi vevnitř? Jo. A jak já se tam nemůžu dostat, to je na kartu, vole. Ale zamávejte mi. Tady, před tebou.
Jo. Ty vole, no jo, počkej. No, dobrý. To bude prdel ještě. No jestli máme zaplít, je to v pohodě. Dobré ráno, čuráci. Já se tady kroutím jak šumra. Ty pičo! Já myslím, že to žádný bosy jezdit nemusíme, že to takový vej tady, ty vole, na pole. To mrdám, vole. To je moc tak obrovský stojánek. Zakomě je ten stojánek. Počkej, já tě ho zaklopu. Počkej. Připadáš si jako debil? Hele, otoč se na mě. A zamávej. To je ono. To je ono, tohle. No, tak já nevím, já žádnýho Větnamce tady nevidím, vole, stržující. Jo. Jsme tady, no, jsme tady. Nic, hele, otočím mašinu. Sluníčko, a barák.
co to je za zabijáčka? To je boreček borců. Boreček borců. Jede auto, boreček. Já už to točím. Já ho vezmu do kola. Vedu. Nazdar chalani. Čau tě. Deň dobrý. Hejko, restaurácia. Vole, tam ti dají 10 rohlíků se salámem. Hej, Babišův slovenský odkaz. Jo, on se narodil tady, v té fabrice. No určitě se narodil v téhle prdeli, ale... Já v té fabrice. Kubíček nám jede do Bosny se stanem, ale bohužel bez pacáku. Takže jsme to vzali přes Trnavu, hledáme Decathlon, kde jsme tu malinkou chybičku zlepšili. A měl se čím přikryt, no. No, já jsem taková spící princezna, bez pacáku to úplně nepůjde. A zapomněl si ještě na bačkurky. Jo, a bačkurky na hotel nemá, takže i bačkurky potřebujeme. Ale asi budeme muset dovnitř, jako no. A teď... Bezár. Kubikula. Tak, máme přejet ty maďarské hranice a Tradák Balatonu, tam se přespíme, máme zamluvené ubytování. Jo, je takhle to libový, když si stoupne. Brzdy. Vidím, neboj. I bez rukou dokážu brzdit, ty vole. Já se tady na té expedici nenaučím. Ty praktické věci pro život. Yeah. To taky mě bolí říct, nebudu říkat, hemíky to nejsou. Kdyby náhodou, tak vlastně nemám. Dobře. Rozblekni to, Adě. Já blikám, neblikám to. A teď? Ty si taky píču, víš? Je to úplný kunda, no.
kruhový objezd. Jo, tam máme další semafor, ty vyjedeš na ten to není kruháč, vole. Je to kruháč? Je to kruháč, vole. Takže ty vyjedeš tam a máš prostě semafor, bacha na to, jo? Hej, Maďaři bláznivý, Maďaři bláznivý. Ty udělali kruháč a zapomněli odmontovat semafory. Máš červenou, bacha, dobře. Jo, vidím. No jo, ale teď bychom zase měli všichni blikat, že vyjíždíme z kruháče, že jo? Asi jo. Cyklista, jo. Jo, metr a půl prej. To ne. Jo. Tak měl 2 metry, tak dobrý. Auto proti a je to tady ty vole. Jej, motýlky do bříška. Jo, jak cirkus, ty vole. Tak si voli prděl. Já nevím, on blikal jak magor. No, protože to tady je hopsavý, ty vole, to neblikal on. No, ten vítr se zvedá slušně, ne? No, já si myslím, že nás to stihne ještě nějaký. Jaká močůvka? Každopádně už by to chtělo zastavit, ať můžu nastavit tu navigaci. Protože No, tak... podle mě tady potřebujeme doleva. Tak klidně zastav někde. Myslím si, že tady potřebujeme doleva. Ale asi dobrý. Jo, dobrý. No, ale tady odsaď vlastně, jo, ale... Dobrý, ten dává přednost. Klidně to někde zapíchni, až uvidíš prostor. Jasně, jasně. To je blbý. Jdeme tady na chodníček, vole, co? Ještě mám pobojet? Dobrý. Počkej, já si potřebuji přesnou. Tamhle je parkoviště jak kráva, vole. Nech to tady je to na rovince. Stojím, vole, co z toho nejde. No, za 400 metrů a cíl bude vpravo, mi tady říká, tak tam je Google. A takže to bude tam ten bordel, co tam svítil. Mě to tady svítí. No, ne za to víš, že tady ten bordel. Jo, je to ono. No, a tak to bude tady, ne? Nebo? No, tak to necháme, no, tak vy to hoď na to. Máš uhnout, ty pičo. No, neviděla nikdy ženskou na motorce. Co tam? Nějaká Jora Ferenc Street. To bude z druhé strany tady, tamhle je žlutý barák, to je ono. Si tady zbořím vrátka, ti říkám. Tím kufrem. Tím to zavřu. Tamhle, hele, už mi ukazuje. Počkej. Bacha, je to tady ouský. Akorát tady... Jo, už je tady.
Kubo, jak se vyspal? Pěkně na piču. Ukáž. No. No. Máme pokojíček s balkónem. Počasí pěkný. No. Co tam děláš, ty vole, stávej? Ach jo. Ty máme naší kuchařku. Jdi do prdele, nejsem namalovaná, nemám podprsenku, vypadni. Máme kávu, pojď. Tak jo. Pojď. Máme kávu. Ahoj. Čo kameruješ, buzerant? Kubovi stojí ponožky. Mé střevíčky jsou jako ze zlata, když je mám stránky hrozně bohatá. Je lepší. Tam se nedá snídat, ale... Potíž. To je potíž. Tu prdele. Kuba nesklamal, zase je poslední. Ale houby, já na vás čekám. Vždyť si v negliže ještě. To nevadí vůbec. To je organizovaný bordel. Ty mi předávat, ty čeká. Ty vole, to je takový, vole. Co to tady je? Hello. Morning. Good morning. Tady se píše něco v recepci. Špatně, ne? Ale oni jdou doprava. Oni jdou doprava, my jdeme nahoru, vole. No, tak jdeme. Na pokoje. To není vidět. Tam je Adela přes celou kameru. Ty vole, tak já jdu do prdele, no. Za to ti nepřinesu pití. Řekni to hulí. Vidím. Aha, nech to vlžát a pak to někde roztáhne, bude to dobrý. Tady není vidět. Ale asi tady do stínu, ne? Jo, jasně. A počkej, dá se tam projít asi, jo? Počkej, já stojím. No.
Teď jsem ti nerozuměl. Ne, že tamhle tudyma se tam jde, tam jsou dvířka. No, Vlevo. tady musíme nechat mašiny. Tome. Tak, máme tady třetí den. Vykoupali jsme se v Balatonu teď na osvěžení. A třetí etapa před náma, směr Bihać, Bosna Hercegovina přes Chorvatsko. Ale stejně tam asi nedojedeme, protože dáváme docela dost pauz, celkem dlouhý, je vedro. Takže to vidím na nějaké ubytování ještě v Chorvatsku před bosenskýma hranicema. A tam už sranda, no. Tam je sranda, tam už to bude stát za to. Tam už budou šotolinky, šutry, skály, lesy, bahno, kořeny, klouzačky, pády, zvedání motorek, nasraná Adéla a tak, takže se na co se těšit. a uvidíme se tam. Kubo, chceš něco říct? Jo, nemám rád kořeny. Zlato, chceš něco říct? Nemám ráda kameny. Tak to je, když byl tím směrem, teda. To tady víc pálí. No jak to, počkej, já tu si vážně, ty vole, mě hodej gatey, ty vole. Welcome to Hrvatská republika. Chceme se vykoupat? Ne.
Tam na to? Jo? Ale hledám cestu tady k tomu, vole, jak se tam dostanu. Nevím, běž tam. Není tady jediná odbočka, vole. Sáva, hele. Já bych rád, ty vole, kdyby asi jel, ne? No. Se tam vykecává, vole, na kruháči s dělníkem, vole. A už jede do kukuřice, už je to dobrý. Oni udělají křivou čáru, to nevadí. Pár. Čau. Hele, doleva, jo. Jedu. Otáčím se. Ty krávo, tohle je libovka. Tohle je Vykáč. něco. Nechci. Halo. Jseš na hranicích, vole, jo? Jo? Tak se podle toho tak chovat, že jo? Ty kamery, já nevím, jak to tady mají s kamerami. No víš, že si ji vypnul. Asi bych si mohl vypnout i tu muziku, ne? Tohle je jenom ochutnávka. Ochutnávka pravý tváře bosničky. A tak, zabijáku. To je romantický. Je to pěkný, ten výhled. Auto, traktor, něco. Auto, to je. Čau. Čau. Hele, asfalt. Ne. Tak jenom kousek. To jim zbylo na stavbě. Jo, tady vyblili ten poslední kus. Tyvo, to je super tady. Neslyšela jsem to tvoje debilní pípání, nahráváš si to vůbec. No. Teď to točí furt. To tvoje debilní pípání. No, asfalt, vole. Jsme se převlíkli, ty vole, a pojedeme po asfaltu. No tak to nevadí. Takže bych to zakřik, máme to nějaký bílý. Tak si libový záběr. Dobře, dobrý. To nevadí. Mám si hledat cestu. Jo, tak teď jsem jí dostal s tím vodočišky. Jo.
dvojku jede, co má? Tatáčka, dá se dojet v pohodě. Takže jsem točil. To zase zaplulo. Já to celou dobu točím, Já jsem se tam taky při tom výjezdu, já jsem za to vzal, ty vole, trošku jsem se zestral, je to tam začalo házet do strany. Asfalt, ty pičo, hovno. Ty hory před náma. Vpravo, ty hory. Já vím, že tam jede. Máš to nějaký špinavý, co jsi dělala? Žrala ten prach za váma, co bych asi dělala? Hele, nechci vám do toho kecat, ale dobrá práce. Chudák, holky. Vstávej, princezno. Dobré ráno. Jo. Jo. Aha, no jako ty vole. To je píču. Ty pičo, zelená stojíme, vole. Hodně v pohodě. Nespadni tam. To je asi. To je dobrý bizár. To je jo, ale to je dobrý jiná konkurence než Českou. No tak to si nechám vodu za cestu. Tyhle to nádhera. Je, kládeček krásný. Zdravý piču, jo. Jo, pak už jo. Jo, Myslím, že tenhle by si mohl i vzít. to určitě. Tak právě jsme dorazili na Martin Brod. Podívejte se na tu nádheru. Ta řeka, ty vodopády. Tady máme krásný můstek, který potřebujeme přejet. Kubíček. Sekundka. Tamhle je Martinův Brod.
Ty vole, cyklisti. Si počkáme, než odjedou, ne? Asi jo, no. A jedou vpravo? No, já chci je taky vpravo, vole. Jo? Že vlevo je to rozbitější. A vybral jsem si druhý prkno. Volím si tebe, druhé prkno. Ano. Pozor, druhý prkno je na konci hnusný. Pozor, druhý prkno je na konci hnusný. Tady už začíná trošku zelenýho pekla. Tam lidi, jo. Radši utíkej. Potřebuji tam tý nos. A tady náblitky. Chce to hodně plynu. Větívka minus, Jirka. Není to tak zarostlý. Ikonický most. Ten je jaký hodně slavný, tenhle ten podjezd toho mostu. Motorka. Málem skončil vlastně. Ty čo, a já málem taky, ale. Dobře. Je ta voda vedle nás, ty kráso. Ty vole. Málem skončil, vole, v té vodě. A málem taky, jo. Dobře. Máme pohodě? Jo. A já to bez rozmyslu prostě projela. Máme v pohodě? Jo. Dobrý je to. Kdo to jel na stojáka? Ale já jsem si stihla sednout. A já to tam bez rozmyslu prostě projela. To vzala rovně, vole. Jo, ale tady už je to horší trošku. Uvolnit ruce, když ne. No, všechno uvolnit. Hlavně svěrač uvolnit, vole. Jo, no to nevadí, to se připade, vole, je vlevo. To rovnou vyhodím, to brát nebudu. Otevírám okno na to brda. Ne, nějaký píčus je tam. Já ho sundám, nebo... On zapárkuj do toho křoví, vole. Bacha větev, jo. Ty vole, věděl. No. Jinak teda... Toto je to jakýsi zelený peklo, o kterém se tak hlásí. Teď je sucho, takže je to asi oproti tomu, když je mokrý počasí, ty vole, jako easy, ne? Tohle teď pod bahnem, Asi ráno. Tak máme problémy. no veliký. Já se potím, ty vole, jako prase. Je to fyzicky náročný, stoupni si a uvolni se trochu. Ne, tady můžu sedět. Kopři víc, minus. Neboj, v kufrech budeš mít dost, si uděláš čaj z toho.
další. Uá. Hele, tamhle uvízli frajeři. No. To jsou ty, co byli na tom mostu. Jsme je dohnali. Vy mi pomáhat. To? Neuvízli, projedem to. Uvízli, vole. Ale jestli jim budeme pomáhat. Zastavíme. Co ještě trochu. Jo, to máš dobrý, to máš dobrý. Ticho. Do you need any help? Yeah, okay. Yeah, okay. Okay. Nevypadá dobře, ten je tam hluboko. On je hrozně hluboko. Tím zadním kolem natáčím. We need, but it's okay if you drive, so it will take some time. If we will see your colleague, we will Yes. ask. Perfect. Yeah? Yeah, perfect. That's good. Okay. Dobrý, Kubo. Jedeme dál, jo. Ty vole, to bude mazec. Přidejte, no, do toho kopce. Vršek je hnusný. Když ti bude klouzat zadní kolo, povol zadní brzdu a srovná se ti ta mašina, jo? Znamená to potom, že už brzdíš moc, když tě začne předbíhat zadek. Počkej, já ti to zvednu. Počkej, vydrž. Říkám, ne, hned zvedat. Řekla si klíček? Je to tady taky málem to zmínalo. Hop. Dobrý. Dobrý. Dobrá. Já jsem tam celá zabořená. Nebo vyjedeš? No, musím vyjet. Já ti z toho vyříkám na rovno. A já ti asi sjedu až dolů, ne? No. Jak ho tady budeš, tady musíš, do toho koryta musíš. A ti tam sjedu. Musí hočky, ne? Kubo, seš tam? Já jsem dobrý. Ale hloubka, jo? Ano, ty furt jdeš? Ne, čekám na vás. Jo. Jsme tady.
Tak dáme pauzu. Jo? Oni asi dál nepojedou. No, to nevím, No, právě. oni jedou zpátky. Oni jdou zpátky, on se musí No. otočit. Hele. This is adventure. Hele, po 200 metrech musíme odbočit doleva, což je píčovina. To je ta část, kde už mě nechtěla pustit navigace, víš? Tam budu muset zastavit. Jo, to jsou zmatky, vole, tady. Jedeme dál prostě. Je to tady hluboký. Kubo, Tome, jeď. nemůžu jet, zastavujeme tady. Kuba tam zůstal, ne? Počkej. Jo. No, já bych tam zůstala taky. No, to je mi jasný. Kubo, mám tam jít, jo? Ne, jedu. Nějak. Tak zkontrolujeme ztráty. Zahodil jsi to? Ne. Zůstal jsem na... Dobrý. Já byl v tom křoví úplně. Maka přepadáváš, vydechej se. Rekuba tam zůstal. No, mládeži. Máme jet nahoru. Já si nejsem takový jistý, vole. Ty vole, holka. Ty pičo, to je těžká kráva. To rozpadne, vole, z toho taky nezle. Na druhou holka. Co spala, Kubo? Ne. Tyba, já se musím sundat to sedlo. Tak já pustím, jo? Dobrý, tak já jdu. Dobrý. Dobrý. Spali to Takže jedu, no. Spojka plyn a pak rovnou plyn. Ne. Když tak skákat. Tady už je to dobrý. Pohodě. Tak, dorazili jsme k bývalý vlakový stanici. No, to tady je opuštěný, ale místo na odpočinek jako dobrý. Stín. Tak se koukneme, jak to tady vypadá. No, hezky vybydlený, vole.
ty malý hajzlíky. Asi. No, Kuba si ho udělal tamhle, ten BV hajzlík. Zečky se chtěje líp. Ale víš, že je menší než ty. Víš, že je menší než ty, jak ho nech bejt, vole. Ty pičo díra. Hele, koukej tam na ten most. Jo. A hele, pojď sem. A koukej na tu cestu. Vidím jí, ale my potřebujeme se dolů, tyko. Jsem to posral, vole. Ale bez toho bys neviděl tenhle vlakáč. A je to trošku hlubší, ale dobrý. Tak pojedem, hop. Dobrý pust. Vyjde někam. Já to sedu na ní. Jo, já už jsem dole. Dobrý? Jo, já už jsem dole. No, klidně. Tak jestli se tady otočíš, tak to otoču. Já tady otočím to, nějak ne. To bylo dobrý. To bylo, jak kdybyste už někdy dělal. Já jsem to na videu. Ty pičo, vole. Mám to udělat, tam mám nevím, vole. Máš ho. Mám ten rozdíl, víš? No to já vím, to je rozdíl.
Málem jsem to dal, ale holka moje. Počkej. Ani piču. Můžem? Dobrý? No, dobrý. Dobrý. Dobrá práce. Jo. Já se nechám bez zestup, jo? A v klidu, pod plynem, žádná přední brzda. Dobrý? Jedu. Dobrý, pohodě. Držím jí, pustí. Jo, já ji držím, neboj. Držím. Pohodě. Jo, v klidu. Můžem? Pouštím. Zatáčka hluboká. Odlít. Akorát nevím, jak se nasazuje. Dobrý. Dobře ty. Já stojím, jsem na zemi. Jsi v pohodě? Jedu, jo? Možná teda. Někudy. Asi jo. Au. Máš tady jedničku? To zjistíme potom. Počkej. Počkej. Drži. No já teď budu snažit ti nějak pomoct možná. Bacha. No, jeď. Když tak křič, jo? Tak mám jít pomalu nahoru. Zůstaň si tady u motorky, kdyby jeli ty blázni německý. Si tady se musím dostat nějak já jsem v hlubokém štěrku. Já tě podržím zase zezadu. No z boku, ne doslova zezadu. No jo.
Dobrý? No, málem jsem skončil dole, ale dobrý, vole. A ještě si to musím dát jedno na bernoce, vole. Tak sluší ti to, no. Je fajn. Jeď ještě vejš. Nejedu sem, tady se to dá. Já musím dolů. Můžu nějak pomoct? No, jako, já nevím, vole, na ty bernoce se mi nejde úplně nejlíp, že jo. Za to, slyšíme se? Slyšíme. Už mě se na té tvý, jaký nízká jede úplně jinak, víš? Ne. Piča. Ale má na to, já jsem do málo plynu. Ne, počkej. Tak teď. Dobrý. To držíš? Můžu přelíst? Nemůžu. Dobrý. Jenom se dostal odsáď, to je dobrý. Můžeme, jo? Jo. Víš tady, jaký pěkný plácek na stan, vole. Ne. Já už jsem nahoře. Za to? Ano, dobrý. Jsem tu. Super. To je nějaká jídka, vole. Takže žrát bychom měli co? Vydržte už, jo? No. Počkej, vole. Pušť mě tam. Ty si to ven tam. Jo. Překlápíte ji na druhou stranu moc. Tak. Zase si vylez tam odsáď. Jo. Dobrý, já ti to zaklopím. Už ho nemáš, jo? Bacha tom za zatáčkou pravou mám motorku, vole, jo? Olej ti natek, no to přestane.
Tak? Dobrý? Ne, jeďte, já to dojdu. Tady vole, ty pičo. Ty vole, podívej se na to. Vole, irsko hadro, vole. Krávo, to je umbice. Tamhle hoří, ne, ty vole. Projedou sem Čecháčci, tak to radši zapálíme, ty vole. Tady byl tak pecka. To je bomba. To za ty nervy stojí, vole. No to je kurva děura. Ty vole, to je pěkný. Tady budeme bydlet, pičo. Tady v té Maringoce. Počkej, čekám na to. Je dobrý, v pohodě. Jo, jo. Musíte si trefit mezi autem. Tady je takový potup. Dobrý, dobrý, dobrý. Dělej, jeď. No. Dobrý. Dobrý ráno. Ne. Ne. Jo. Ne.
to tak chrápe. Nazdar. Takhle to cvičit, ty vole. Dobré ráno. On už tady nikdo není. No, všichni odjeli, jo. Tak, dáme snídani. Tady máme ty naše holky. Teď si dáme snídani, jsme kousek nad Drvarem. Našli jsme ubytování u nějaký místní rodinky. Jinak je to tady jako příjemný, když člověk nevyžaduje nějaký luxus. Teď pojedeme do Dvaru, tam nakoupíme nějaký základní potřeby, jako je třeba voda, protože to budeme potřebovat. Naši máme domlácený, my jsme domlácený. Kuba má rameno. 2, ale 1 špatný. Já mám trošku odřenou nohu, Adela má nachromanou psychiku. No nic, rovnali jsme brzdu, Adele, kufry jsme trošku porovnali. Já jsem se protáhl. No. A dneska máme v plánu v Drvaru na velkou klekovačku. Uvidíme, jestli se to povede. No. Jakou má obtížnost? Píšou 3 z 5. No a z té klekovačky tam máme v plánu Šator jezero. Údajně jsme tady potkali jsme tady neúdajně, ale potkali jsme tady kluky z Čech, jeden kluk z nich tady už byl před 2 rokama. Klekovačku už má vyjetou. A na Šatoru byl taky, protože tam údajně je nějaký místní sedlák, co tam má včely a všechny tam odsa vyhání, tak uvidíme, jestli se nám tam povede přespat nebo ne. Oni ty policajti nebo nějaká místní jako stráž to prej vyhání a on tam je většinou do večera a on to jako, on je tam jako cizince nechává. Takže si tam koupíme med a nechá nás tam. Jo. No, takže k véče bude med. S chlebem, co jsme včera koupili jako rezervu. Jsou ty dobrý brambory. Děkuji. Díky. Dobrý chuť. To vypadá dobře. Ty, já to mám i s pampeliškou, vy ne?